Dlouho jsem tady nebyl, ne, že by to někoho trápilo, ale už mi chybělo dělat na nějakých svých věcech, svých projektech. A když jsem si dělal náměty na videa, tak každý jeden z nich se týká, jak ušetřit čas v rámci produkce nebo postprodukce a jak ušetřit peníze. Protože sám mám nějaké vychytávky a přijde mi, že co je moje silná stránka, je to, že jsem línej, ale tu moji lenost jsem schopný přetransformovat na něco a najít různé kličky, hacky na to, jak věci dělat jednodušeji a snadněji. Jedno si musíme i říct o tom, jak tento setup vypadá po technické stránce, protože je to super jednoduchý a není tady jediný kabel. Super, pokud si o to sami řeknete v komentářích, ale rád bych se s váma podíval na první věc, není to táto, a o této věci jsem chtěl vyprávět už dávno, dávno, dávno. A to jsou tyto platy. Tento plate je geniální věc a já jsem na to narazil úplně náhodou, když jsem si hledal různé vychytávky na gimbal a já si nemyslím, že by to lidi, co navrhovali toto, právě zamýšleli se nad tím, že tyhle platey použiju tak, jak je budu používat. Pamatuješ si situaci nebo seš v situaci, kdy předáváš kameru ze stativu na slider nebo na gimbal, to znamená vezmeš nějakou věc, minci, nůž, odmontuješ tu destičku, dáš ji tam, pak to měníš na gimbal, tam máš jinou destičku, takže sundáváš destičku, co máš na stativu, dáváš tam destičku na gimbal, boom, sundáváš destičku z gimbalu, dáváš destičku na slider, to je normálně pain. To je, přísahám vám, pain neskutečný, když si uvědomím to, že tento plate si dokážu dát na všechny stativy, na gimbal, na slider a na všechno, kam se dává kamera, jde tento slider. Na kameře ti stačí jeden plate a všude, kde máš tohle, tak tu kameru připevníš. Všude. A určitě ty lidi, co to navrhovali, podle mě neuvažovali nad tím, na co všechno se to dá využít. To znamená, největší jako blbost, co mě napadla, je když jsem měl setup se 4 světlama a mám 4 stativy. Když jsem potřeboval 5. světlo hodit na stativ, který ale nemám, ale mám 2 stativy na kameru a tam mám tento plate, tak jsem vzal tento plate, hodil jsem tam redukci a na to jsem postavil světlo. Jasně, to světlo jsem nepotřeboval tak vysoko, takže se to dalo nějak uhrát, ale jenom tím demonstruju, na co všechno se dá tohle využít. Další věc, na co se to dá využít a využívám to, je gimbal, který tady nemám, takže sem hodím ilustrák, ale ulehčí to hromadu času a painu, bolesti, potřebovat to a dát to ze spoda, potřebovat to a dát to ze zhora, potřebovat to a mít to bokem. Teď si to srovnej s tímhle řešením. Je to neskutečný rozdíl, kolik času je člověk schopný ušetřit jenom tímhle a tu hlavu můžeš nechat i kreativně prostě. A vymýšlet, co s těma světlama chceš udělat a co nechceš. Kam tu kameru chceš a soustředit se fakt na to podstatný a ne na to, že musíš předávat plate. Takže tohle je rychlej tip, jak si ušetřit čas na setupe, jak si ušetřit čas na produkci. Jednoduchá věc. Není to nejlevnější, stojí to na Amazonu kolem 30 babek. OK. 39 zdaní. To je to 40 euro. 2000 zaku. Já jich mám asi 7 a mám to úplně na všechno. Jeden mám ještě takový erární, mám ho v batohu a kdykoliv jsem na setupe, většinou se ho použil. Že prostě to použiješ na nějaký stativ, který tam je zrovna a jsi schopný to hned použít. Mě volá žena, takže jí to jdu zvednout a my se loučíme. Peace. Pokud se ti video líbilo, dej odběr, like, komentuj, co vylepšit a jestli máš nějaký vylepšovák i ty, dej mi to určitě vědět. Peace.